Krásný dobrý den. Dneska si ukážeme ještě jednu virtuální kolaborativní nástěnku a to je aplikace ClickUp. Pro základní používání je zdarma, je tam však potřeba se zaregistrovat třeba již existujícím Gmailovým účtem, případně jiným školním účtem, který máte a trošku se proklikat údaje, ale rozhodně nemusíte vyplňovat, dají se vždycky jako pomocí tlačítka Skip nebo Next přeskočit. Tuhle tabuli doporučujeme už pokročilejším uživatelům, přirovnali bychom ji třeba k Miru. Pokud se teda do ClickUpu proklikáte, dají se tady tvořit i nějaká pracovní prostředí, propojovat s tabulkami, dělat tady Ganttův diagram je velmi jako propracovanější, ale my si tady vezmeme čistě tu bílou tabuli, kterou si dnes ukážeme. Já jsem si ji nazval Pokus, mohl bych si ji klidně přejmenovat na nějakou jinou. Můžeme zde vkládat tvary, můžeme na tabuli krásně a jednoduše psát, docela mi to i dneska jde. Můžeme tam vkládat textové formuláře, posouvat, upravovat. Můžeme tady vkládat i předpřipravené nějaké diagramy. Podíváme se, jaké tady mají i checklisty. Je to samozřejmě spíš biznisově orientováno, ale i tak se s tím dá použít třeba 5x proč, tak můžeme pracovat třeba s tímto formulářem. Tak, teď jsem se tady zasekl do té myši. Si to. Tak, máme tady i ještě různé úkoly, co si můžeme psát dnes, vypracovat, můžeme ho vyhledávat. Tady přepneme na posouvání, vidíte, že tabule stejně jako v Miru je relativně nekonečná, můžeme vkládat sticky notes, abychom na ně přispívali. A případně můžeme vkládat obrázky anebo generovat i obrázky pomocí AI. No, pokud jste pokročilejší, chcete něco nového vyzkoušet, tak určitě můžete ClickUp vyzkoušet. Dejte nám vědět do komentáře, jaké jsou vaše zkušenosti s ClickUpem a děkujeme za zhlédnutí.